Zdárek vás, vítám vás u mého dalšího videa a dneska jsem tady s klukama z Epic Bros. Se pozdravte. Nazdar. Dobrý den. To je Ivan, to je Budík, to je Šprým, to je Gulab. Gulab. Jak ti říkají? Greblin. Dneska tady máme nikdy sem, koupil jsem k tomu šampaňský asi za 4,5 tisíce, takže budget obrovský. Já už tady mám rozlitý, vole. Já budu pít flašky, protože já jsem neandrtálec. Připravil jsem si nějaký seznam otázek a kdo neví, jak funguje nikdy sem, tak je docela divnej. Takže jestli jste to dělali, tak se musíte napít a... Jsem boomer, takže jak to funguje. A řekneme k tomu vždycky nějaký příběh. Tak jo, první otázka je taková hned spicy. Počkej, já se ještě se musíme teda... Ano. Když jsem to nikdy nedělal, tak se napiju. Tak nic. Jsem to udělal, tak se napiješ a řekneš příběh. A počkej, takže když se napijem všichni, tak 5 lidí řekne příběh? Jo. Nikdy jsem neměl nic se zvířetem, to znamená, že jste si třeba nechali lízat. Takže prostě, když jsem to nedělal, tak se napiješ. Ne, když to uděláš, tak piješ. Jo, takhle, jasně. Já jsem se koukal na videa, ale to je všechno. To se nepočítá. Říkám, že o tom nikdy nepřemýšlel. Jako zavřeš, jako zrobíš. Taky jsem tam když budil pes, přemýšlel, že ho počítal dolů. Tak máme tady další otázku, jestli jste to udělali, tak jste fakt hajzlové. Nikdy jsem nepodvedl svoji holku. Ne. Dobře, borci, vole. Dobře. Takže nikdo, jo? Ty vole, frajeři. Další otázka. Nikdy jsem neskusil žádné drogy. To je tráva, ne? Jo. Travička zelená. Chceš říct někdo nějaký příběh? Já bych to vynechal radši. Já jenom řekl, že je to špatný, nikdo to nedělejte a já jsem se k tomu dostal kvůli tomu, že jsem se chytil špatné party a chtěl jsem prostě být frajer, tak jsem to zkusil. To říká každý, jo. A to je fakt pravda, kámo, když jsem to poprvé zkusil. Ale já mám takový trošku příběh, který možná stalo to. Tak ne? Jo, pojďme. Byl jsem poprvé v Praze, když před 7 rokem jsem se přestěhoval do Prahy a byl jsem tady rok. A šel jsem prostě na party s lidmi, kteří byli trošku jako bohatší a asi si užívali jako jiný život. No a jako my jsme tam šli prostě na byt asi ve 4 lidech a ten kamarád jakože jde udělat něco k jídlu. A šel jako smažit housky a vedle toho šel jako dělat, jako šel nalajnovat. Já jsem byl vedle a on jako bude zvolá, jo tak pojďte, tak už to je. Jako a já úplně natěšený, že jdu jako na to jídlo a on tam. Tak je tam klipala, já jako jsem se těšil hrozně na to jídlo, ono tak pojď si dát Ivana, já jakože jdu na ty housky. A on by jako furt podespával tu nalajnovanou vole čáru, vole. Nikdy jsem nic neukradl. Ups. Jej. Ráno. A jako popravdě, kdo nikdo nic neukradl nikdy. Tyve, k tomu mám story jak svině. Když jsem byl na prvním stupni na základce, tak jsem ukradl v Kauflandu petardy. Na podruhý mě chytili, samozřejmě, úplně okolo toho halo jak svině. Doma mě fotr seřezal páskem jak svině, ale total. Ve škole si mě vytáhla 3 dny normálně z hodiny. Tyjo, Martine, ty jsi jako tohle, kdyby si ukradl třeba rohlíky, tak to chápu, že jsi měl hlad, ale... Tohle, no to je hrozný. A pak jsem našel na sociálku. Na sociálku? Tam jsem byl taky. Tam normálně si mě postavili před komisi, kde bylo 12 lidí. A tam takhle úplně malinký dítě. Takový větší předostí dítě. jsem tam takhle seděl a oni úplně tam do mě šli, jak svině, co jsem to udělal a tohle. A otec se tenkrát jich zeptal, jako jaká je ta škoda, ne, kvůli který se tam schází 12 lidí. Bylo to 23 korun. 23 korun, a kvůli 23 korunám, tam normálně bylo 12 lidí a dělali tam na mě pozornost. Proč se tady ty mimoškolní věci tahali do školy? Nevím, to tak nechápu. Na první dobrou, doba mě se řezal fotr, ty vole, ostuda, nebo jsem jde se do Kauflandu, ve škole ostuda u 3 dní a ještě jsem šel... Zabanovali v Kauflandu. Ještě jsem šel před komisi, přitom je chytili až na podruhý. Pojďme dál. Tak jo. Nikdy jsem nic neměl s opačným pohlavím. Jakože, co se počítá? Třeba pusa. Taky menší výkus. Pusa na pusu. Ne, líbačku víc. S jakým opačným pohledem? Myslíš, že stejným, ne? Stejným. Tak jakože prostě jsme hráli flášku, jako se zase. Já to mám natočený. Pak dogrcal, na to mám i natočený. U mě to bylo taky z Hecu s nějakým spolužákem, ale já jsem si to nic jako nepamatuju. Jenom mi to každý jako pak říkal ráno, jako, takže příběh hodně. Tak to bylo ve školní televizi.
Tak jo, nikdy jsem nic neměl s influencerkou nebo s někým, kdo působí na internetu, jakože tady z Česka, s nějakou známější třeba. Jako myslíš sex nebo jenom pusu nebo něco? No, tam bych sex. Tak to sex. Gabriel už vole, zářez ještě. Ale on si musí upřesnit. Teďka je to samozřejmě chodíš z domy, že jo, a to se nepočítá, že to nepříběh. A vole, jsme real, tady jsme, to je real talk. Takže pojď, nebo mu vybereme my, aby nám řekl ten příběh. Dream Lalu, nebo jak se jmenuje? Co? Že já vím minimálně o jedni. No, že víc jich nebylo. Aha, ok, tak řekni. Tak ho řeknu třeba. Nevím, tak spal jsem třeba z Maru jako. Teď to zlej. Jak část Maru jedna. To bude hodně real. Dávej to like za tohle. Ale lituju to, můžu říct, že toho lituju, fakt toho lituju. A jo, jako lituješ z toho, že to nebylo dobrý, nebo že jako ne, to prostě, že to nemělo, nemělo stát. Ok. Ale tak jako... Maru mám rád, ale prostě nemělo se to stát. Hej, počkej, ale vlastně, já bych to možná ještě doplnil předchozí otázku, vole. No, takže jako nemělo se to stát, ale bohužel se to stalo, lituju to. Jdeme na další otázku. Dávejte odběr za to, že on si je takhle real. To je pravda. Nikdy jsem se nebavil s někým jen pro čísla. Já? Pro jaký číslo? Prostě pro číslo na internetu. Pro followery. Tak píky se mnou, vole. Hej, jako takhle, jako za mě to je, když mám tu možnost se s někým bavit, kdo nějaký čísla má, tak tou možností nepohodl. Ale že bys za ním třeba normálně nejel, ale před ním se přetlačil. Jako jsme, když bys to třeba Marťánek vojí. Nejsme Marťánci, vole. Hej, asi jako... Trasher, vole. Já jsem v tomhle tomu už jako... Ne. Já asi ne. Ale bych ani sama to tak nebylo z začátku. Já přemýšlím. Jako tak já jsem se bavil s pár lidmi jenom protože byli v partě. Ne, že bych za něm jezdil kvůli čísla jenom kvůli tomu, že byli v partě, takže nevím co. Takže asi ne. A jako pojďme se bavit se i obecně jako v životě v penězma, když mě nevím peníze, jsme byli. Řešíme tady. Internet. Okay. Nikdy jsem neflirtoval s kámošovou holkou nebo na ní něco neskusil. No ne, vole, neviděl. Tak flirtoval, ale neskusil. Flirt asi, ale flirt není podle mě jako nic. Že jo, jakoby. Flirt asi, ale patří do toho. Já vám řeknu příběh. Kámoš našel holku. Ale neměl jsem ho moc rád toho kámoše. A tu holku jsem měl docela rád. A my jsme šli třeba na akci, tady byl průchod most, on prošel za ten most, my jsme zůstali tady, kousli jsme se ho našel za ním. Nebo jsme stáli ve frontě na lístky, začali jsme se tam kousat, tam mohl prostě kdykoliv bejt. Ale kámo tak o mě několikrát podělal v životě, takže jsem ho asi nebral jako úplnýho kámoše, ale byl to zároveň kámoš, protože jsem se s ním bavil. Sničálek. Další otázka. Nikdy jsem se neopil, když mi nebylo 18. Jako, pojďme všichni. Nepijte pod 18. Jenom z ličo. No, tak připadlo se vole. Jak jste se poprvé opili, Ivan? Jak jsi se poprvé opil? My jsme naše generace, já jsem ročník 90, naše generace prostě chodila každý pátek, koupili jsme si flašku rumu a půl litr koly a já jsem to mixoval vždycky a v 16 letech mě půl litr rumu a půl litr koly dovedl na celý večer, vole, zasytit do toho stavu, abych nebyl úplně mimo a prostě jsem to dělali moje generace. Jako, no. Yes. Takže takhle jsme to dělali. Ale vy chodíte na privát, ty vaše generace, my jsme chodili hodně. Já jsem začal chodit až teďka, jsem začal jít do Prahy. Dřív vůbec, my jsme taky vždycky falívali venku na lavičkách. A jsme prostě tak, si tak to začalo. Za 99 Božkova ve stavě. No, jo, Spice Gold nebo Božkova v klasika úplně. Mě 16 v tom Kauflandu, kde mě chytli, vole, prodali flašku vodky, kterou jsem natlačil za večer a pak jsem se pozvracel z okna, pozvracel jsem se, vole, za radiátor. A doma jsem to celý zeblil a masakr. Zdravím mamku, protože tato do teďka neví. Zdravím Budíkovi mamku. Paní Budíková. No já jsem to tak musel uklízet, to jsem moje ráno jsem se vzbudil a bylo to na parapetě u sousedů, jak jsem vzal pět flašku a jsem to tam takhle musel polejmat. Protože prostě to hegeš, jako nechutný, bylo mi strašně blbý. Jsi nablil za radiátor jo. A půl kus vybil ještě jako ven. Z okna se mi to... Fuj! Konec, vole. Já jsem to podařilo jednou, ale to bylo jen protože flašku vodky. A paradox je vlastně vodku teďka jako miluju na to. Takže... Já nesnáším, kámo, já jsem se jí přepil a nesnáším. Jediný, co můžu pít jako z tebýho. No, tak to vůbec to nechápu. Špeš ty co? Hej, já v 15 na rozlučce jako s devítkou, ale já jsem byl jakože v takovým p***u, možná jsem si to užíval, ale a kámoš to strašně přehnal, rozdupal brýle, zahodil peněženku někam do lesa a v ten moment, jak jsme, a vypl se totálně, a v ten moment, jak vidíš prostě, že je problém, tak totálně vystřízlivý, no, že vystřízlivý, tak máte taky. Problém je vždycky střízlivý, jo, a já, jakože, takže, já jsem sice možná na tu chvilku, pak jsem vystřízlivěl a snažili jsme se zvednout jenom toho kámoše, vole, pak ho tam resuscitoval a vole, devítka a rozlučka devítce byly jedna z prvních jako o akcí, úplně oficiálně. To se takhle devítce odváděl spolužáka domů. Úplně totálně, úplně na káry, úplně total. My jsme ho přivedli ho domů, zazvonili a maminka. On se jmenoval Honzo. Honzíku,
Ježiši! Takhle na něj mám někoho koukal, teď přišel ten fotr úplně nás koukal, protože si dáme prdě, že jsme mu přivedli. Jste ho možná lepí. Nachcenýho prostě synáčka a to a my úplně. Tak naschlánu, tak naschlán. Já si pamatuju, kámo, my jsme měli kalbu v opuštěném baráku, kterou vlastnil kámoš. A tam byla borka. A my jsme tam dupali po zemi, skákali. Nic se nestalo, ta borka se ožrala. Spadla, ona byla teda trošku silnější, tímhle čas zdravím, jestli se díváš, sorry. Zeměrčně se dívala. A kámo, ona hlavou udělala díru do té podlahy, že to se jáma, spadla ze schodu, vyválela se v kaluži a to bylo trošku z kopce. A my jsme vyšli ven a jenom viděl, jak někdo běží a říčení slide úplně po ksichtě po betonu. No a tak to byla jedna z hlavních kaleb. A na poslední otázečku, nikdy jsem se nepobil v klubu nebo někde na ulici. Ups. Na ulici asi jo. Na ulici jo, no. Všude špatně vole z vašich komentářů. Tak jo. Tak kdo jste si příběh? Buďte ty jsi zabiják, tak ho řekni. Já ať vlezu do jakéhokoliv klubu, tak já prostě hodně přitahu nějaký dementy. A prostě se vždycky poperu. V každém klubu, po každý. Včera jsi nepral. Včera je pravda, ale chtěl. Ale málem z toho prostě zase. My jsme se prali za něj totiž. Ne, prostě, ať vlezu kamkoliv, tak prostě. Já to přitahuji a rovnou se mnou někdo chce prát, někdo na mě zkouší, že jsem velikej, vole, tamhle to, tak na salámu. Tečka. Mám být slušnej, tak mám to na salámu. A úplně poslední otázka, nikdy jsem nemasturboval nad kámošovou holkou. Moji kámoši nemají holky, takže... Já nejsem tvý kámoš. A jo. Halagy a nádech. Ej, to, tam jsem to ještě nestihl. ale mám to v plánu. Já? Ty vole, přemýšlím si kámošová holka jako... Jako takhle, jakože kámošová holka v tu dobu, co byla kámošová holka, nebo ever, all time, jakože? Asi v tu dobu. Jo, já vlastně, ty vole, já taky, no. jakože jste si našli na Facebooku její fotku a nebo se na ní jako... Ne, kámo, já si představuju třeba, jako teď už ne, že jo, ale dřív třeba, když jsem jakože mastil párka, tak jsem si to představoval tak, že úplně náhodně třeba jsem někam přišel a ona tam nahá, víš, ne, úplně, dobrý den, co tady děláte prostě? Dobrý a ona čeká tady na vás, pane Honzo! Ale já se zrovna sprchuju, tak pojďte! A ještě v tvým merči by tam čekal. No, to jsem ještě nestal. Už prý nikdy, ne? Jako, že jsi masturboval nějak? Ne. Jako, prostě, jestli jsi, vole, nemusí to být jako, já jsem taky nepil kvůli domů, ale nad spolužečkama, takhle jako holkama co známe, ale jakože nad kámošovou holkou. Dobře, jak jako, jakože prostě jako se vám líbí a tak si večer na tě uděláte hezky. Ne, tak si to představuješ, ne, protože se ti třeba nebyl, líbí se ti... Zera? Mě zajímá, jestli to holky dělají taky, protože kluci třeba na spolužáčkama jo. Hej, podle mě holky ne, dělaj, holky jsou na to dělají. Já si myslím, že holky dělají. Holky jsou mnohem nadrženější a všechno ještě holky, ale nepřiznaj to. Jsou, holkám podle mě nedělá úplně extrémně jako vejvar, vole, dole všude tohle, že vidí jakože fotku nebo představu. Podle mě ne, prostě. No, ale to ne, ale... Takže holky už mám to na trojnožku, tak vole. Holky, schválně, kdo jste trošku starší, tak nám to napište, jak to máte. Takže lidiči, tohle bude vše pro tohle video. Dozvěděli jste se nějaké pepernosti a doufám, že se vám video líbilo. Čus! Čau!